Ciao, io sono Robot Covid, non sono sciura. Mi sono adesso che snazzo le miniature in 5 minuti. Sono tu malai boss, no. Malai ricam. La messi level up. Ok, dammi il level up. Che mamma la vostra un desat. L'upgrade nam. Jako lidi fakt nevím, jak se poslední dělal 35 subů, hej. Hej, to je hrozně drahý. No, wow, to stojí kamo. Ty si zahrám zombíky. Ok. A teď jsem zahrát zombíky. Počkej, kolik ještě? Počkej. Vole. Můj aim. Dva na úskyni. Kurva, taky sorry. A jestli chcete můj tuk live video, tak dejte pro toto video lidi, musíte mít nějaký hype, takže 10 likeů. Nebo i co prank, já vím, že vy jste nedali těch 10 likeů. Já byste dali těch 10 likeů, a fakt nevím. Nejde dohonit, tady lidi. Nejde dohonit.
Teď to bude protože všechny ty like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.